Vítejte v reálném světě, mé jméno je KKH a já vítám vás u dalšího unboxingu na tomto kanále. Tentokrát tu máme sluchátka Razer Hammerheat Pro. Jsou to sluchátka Hammerheat a profesionál je tam, protože je to s mikrofonem. A ukážem si, co to umí v dalším videu. Tento díl bude opravdu jenom unboxing, takže jestli chcete vidět, jak tyto sluchátka fungují, co to umí, tak si klikněte na následující video. A pro ty, co chtějí vidět unboxing, tak se můžeme do toho pustit. Tak, jdem na to. Tak, perfektní, takhle to teda vypadá bez té války. Tak, jdeme na stranu. Tak, teďka bychom mohli nějak otevřít toto. Takhle, nohy. Tak, perfektní. Tak, vezva. Tak, jako první tady máme brožurku. Tak, samolepka Razer. Brožurka s návodem, jak se to zapojuje a podobné věci. Což si samozřejmě ukážeme ve videu. A potom je tady akorát fotka a poděkování a nějaký certifikát, že právě jste si zakoupili Razer výrobek a bla. Dále je tady pouzdro na sluchátka, ve kterých by se měla lézat ještě rozdvojka, ano. Tady rozdvojka, protože jak už jsem říkal, tak tyto sluchátka mají v sobě zabudovaný mikrofon a mají jen jeden jack. Takže když nebudete mít telefon, který to podporuje, nebo si to budete chtít píchnout do počítače, tak tady je to rozdvojka na sluchátka a na mikrofon zvlášť. Zelený sluchátka, růžový mikrofon. A teď se mrkneme na sluchátka jako taková. Patrně teda to vyndám z plastiku. Tak. Nějak se jim nechce, holkám. Pojď. Super. Tak, druhé sluchátko. Tak, perfektní. Jack. Tak. Tak, už jenom tady ty jednoduché bubinky. Tak, vezva. Takže máme tu set šesti. Těch na už do těch blázinců do uší, celkem tady tři velikosti. A teď už se můžeme podívat na samotná sluchátka, která jsou velice hezky řešená. Nevím, jestli to úplně vidět, ale měl by tady být nápis For Gamers by Gamers. Já jsem hodím světlo. Tak, měl by to být vidět, když on to nechce zaostřit. Zaostřit to. Nezaostří, tak si to ukážeme v následujícím videu. Tak, je sluchátka tady. Mikrofon, který je zabudovaný na takovém malém kulatém cosi. Tak, potom dlouhý kabel. A na konci kabelu, jak už jsem říkal, tady jack, který je prodloužený kvůli mikrofonu. A to je k obsahu balení všechno. Ještě vám ukážu, jak se to dává do toho pouzdírka, jak se to tam hezky vejde. Tak, hodíme to tam nějak inteligentně. Tak, rozdvojku. Takže takhle je to hezky v pouzdírku. Můžete podívat. Tak, zavřem. A můžeme na túru.